Rolandské bílé je další z řady starobylých francouzských odrůd. Pěstuje se hlavně v oblasti Alsaska a Burgundska, a to nejméně od 14. století. Zde je ovšem známá spíše pod názvem Pinot Blanc. U nás se tato odrůda pěstuje ve všech 6 vinařských podoblastech. Nejvíce je rozšířena na Litoměřicku a Slovácku. Vynikajících výsledků nejen na našich, ale i zahraničních soutěžích dosahují ale Rolandy i ze Znojemska nebo Mikulovska. Například rolandské bílé z vinniční obce Perná v roce 2018 dosáhlo titulu nejlepší rolandské bílé na světě na prestižní zahraniční soutěži ve Štrasburku. Vína z rolandského bílého se vyznačují zlatavě-žlutou barvou se zelenkavými odlesky, pevným tělem, příjemnou kyslinkou a osvěžující do chutí. Ve vůni a chuti v závislosti na ročníku a vyzrálosti najdeme tóny připomínající zralé sadové ovoce, jako jsou třeba hrušky nebo broskve, lískové oříšky, máslo nebo také vůně čerstvě pečeného chleba. Rolandské bílé je poměrně univerzální víno. Hodí se takřka k jakémukoliv masu. K pečené drůbeži, k pečenému vepřovému nebo telecímu masu. Vynikající je ke sladkovodním rybám, například k candátu na másle. Skvěle se také hodí ke krémovým polévkám nebo k tvrdým sýrům. Já osobně ho mám nejraději ke krémové rybí polévce. Tak na zdraví a dobrou chuť, tentokrát se sklenkou moravského nebo českého vína od rudy rolandské bílé.